Čau, vítejte u Crashoutu století. Já nevím, jak to video ještě pojmenuju, ale mám na srdci pár věcí, o kterých bych chtěl mluvit a tady je s váma takhle probrat s lidma, který na tyhle videa reálně koukají a nejsou tady one-time viewers. Začal bych úplně tím, čím jsem vlastně už začal, a to je long-time viewers, one-time viewers. Jak můžete vidět tady, jeden z mých nejsledovanějších videí ever jsou fucking reakce na Dimitri. Super, mám views, nahnalo mi to nějaký subs, ale ve výsledku bych řekl, že by to mému kanálu spíš uškodilo, než ho nějak proslavilo. Už od malička jsem chtěl být youtuber, chtěl jsem se tímhle s tím živit, protože máte nějakou kreativní svobodu, máte kreativitu v tom čase, který máte, a toho času za ten den není moc, kor při škole, a chtěl jsem se dostat do bodu, že potom, až skončím školu, že rovnou přesedlám na YouTube a budu se moc věnovat YouTube. A hádejte co? Já za pár měsíců maturuju? Já nevím, co budu dělat. Já jsem na škole, která mě nebaví, dělám obor, který mě nebaví, mám vyučený obor, který mě nebaví, na škole, která mě nebavila. Baví mě dělat fucking YouTube. Baví mě to. Teda, bavilo. Ale ty videa nebyly, neměly views. Nebo aspoň ne takový, který bych čekal. Zase? Tady máte jeden z příkladů. Někteří z vás si jako možná řeknou něco ve stylu, že OMG, sehy, ty tady brečíš kvůli nějakým úplným pičovinám. Tady děti umírají v Africe, tamhle vole v Americe začíná nové gestapo a ty tady brečíš, protože nemáš zhlédnutí? Shut the fuck up, shut the fuck up. Kinda ano, docela i jo, protože je tohle jeden z mých, jak už jsem řekl, dětských snů, který bych si jako rád splnil. Jako, a řekl bych, že kdybych nebyl skurvená líná prdel a měl štěstí, tak se mi to dokáže docela jako vyplnit. Samozřejmě nemítnu třeba zoubkovou vílu, jako jsem chtěl. Nemítnu Ježíška. Nikdy se s ním nepotřešu s rukou. Ale tohle je něco, co podle mě je actually zvládnutelné. Chce to grind. A mně se krátí čas. Krátí se mi čas, kdy ten grind můžu započít. Kdy si můžu říct, ty vole, dám do toho teď všechno za nějaký časový období, když to nevyjde, můžu se na to vysrat. Říkal jsem to několikrát, že to udělám. Nikdy to nevyšlo. Můžete to vidět z mojí upload schedule. Nikdy to nevyšlo. A jak říkám, mě se ten čas krátí, já prostě za chvilku maturuju a už ten čas nebude. Řekl jsem si, že bych do maturity tomu chtěl dát ten grind. Protože samozřejmě jsem chytrý člověk. A místo toho, abych se jako zodpovědný student učil na maturitu, tak budu prostě grindit YouTube, abych potom nemusel to 9 to 5 job, u který vím, že bych ji prostě ze svýho srdce nenáviděl. Pardon, pokud to video není nějak koherentní nebo něco. Vůbec nemá být. Also, jaký mám krásný sluchátečka. Dobrý den. Kdo by nevěděl, mám teď napojený in-ear monitory na to, abych se slyšel, protože nesnáším, když si kontroluju mikrák a vlastně se neslyším, anebo mi to leze z repráku a blíduje to do toho mikráku. Je to píčovina, úplná nerdy, ale já. Takže já teď bych potřeboval trošku vaší pomoc. Potřebuju nějaký podněty, zmější, nebo jak to nazvat. Potřebuju někoho, kdo mi řekne, kurva, zkus, je ten mainstream content, vyser se na to, že tě to nebaví, nabuduj si čísla a pak přejdi na content, který tě baví. A nebo je tady druhá možnost. Jít cestou, kde budu natáčet videa, které mě fakt budou bavit. Videa, jako je tohle řečnický, povídací videa, bez scénáře skoro. Vždycky si dáme třeba jenom nějaký téma, který rozeberem a budu rapovat. Můžeme si dát pak diskuzi v komentářích. Můžu vždycky dělat follow-up video, kde s váma budu kecat. Můžeme udělat nějaký podcast, cokoliv. To by mě strašně bavilo. Strašně by mě bavilo prostě s někým udělat si jakože podcast, což by vlastně bylo jenom, že bychom vlezli na Discord call a kecali o tom, co nás v tu chvíli třeba sere. Co nás v tu chvíli potěšilo. Co se nám děje v životě. Myslím si, že by to mělo úspěch. Myslím si, když byste to našlo svý lidi, tak by to mělo úspěch. Protože když se podíváte na největší tvůrce, tady na YouTube, co jsou, tak zjistíte, že to všichni jsou obrovský slob content, který je jedna ku jedný jako stovárny auta. A to já přesně dělat nechci. Chtěl bych dělat autentický videa země, takový, co bylo populární v roce 2016 vlastně, ale zmodernizovat to. Přivíst to do roku 2026. Udělat z YouTube zase naší platformu YouTuberů a ne obrovských korporátů, který tvoří jenom pro velký zisk. Styl videí, který bych vám strašně rád někdy předvedl. A musím to ještě probrat se zbytkama
ale jsou to kapelní videa o tom, jak tvoříme, jaký jsou zkoušky, jaký jsou koncerty, jak to všechno probíhá, jaký je s tím sraní. Jak jsem mluvil o tom podcastu, tak je to vlastně jakoby jedna z těch věcí, co bys tam řešilo, protože bych ten podcast nejspíš dělal s kytaristou, druhým v kapele Maxem. Ahoj Maxíku, doufám, že to koukáš. Klidně bychom vzali Jenkoba i Beck. Ve 4 bychom mohli udělat prostě kapelní podcast, cokoliv, prostě kdybychom kecali o hovorech, co by nás v tu chvíli napadly. Protože fakt mě štve, jak ta autentičnost se vytratila. Jak se všechno hodní za číslama, za komentama a tak. Což říká na ironicky, že to teď říkám, když jsem tady před chvilkou brčel, že vlastně nemám čísla. Nevadí. Jo, ale nevím, přijde mi to takový hloupý. Honit se za číslama, který jsou takovýhle jako umělý strašně. Rád bych měl ty čísla genuine. Rád bych za těma číslama měl lidi, který zajímá, co říkám, který zajímá, co točím, který zajímá, co vidějí, na co koukají a nemají mě jako second monitor. Teda, můžeme mít jako second monitor, ale třeba to poslouchají. Nemají to jenom jako výplň svýho času, když nemají co dělat. Nemají to jako brain rot nějaký skurvený. To je taky důvod, proč třeba seru úplně jako na Reelska, na TikTok, na YouTube Shorts, protože to je prostě content, který mě nebaví. To je content, který jako nebaví mě tvořit, nebaví mě ho vydávat, nebaví mě ani ho nějak jako konzumovat ve smyslu klasický short form content. A jediný důvod, proč mám třeba TikTok, tak je, že se tam dozvídám jakoby věci, co se děje v Americe, ať už s ICE, nebo co se děje prostě ve Venezuele, co se děje a dělo v Iránu. A prostě všude po světě, co se děje v Palestině. Já věřím, že jsem malá ryba na to, abych udělal nějakou revoluci. Věřím, že jsem a vím to, že prostě i kdybych byl jakkoliv velký, tak sám nezvládnu žádnej velký revolution statement udělat a díky mně se svět neposere. Pokud já budu nebo nebudu existovat, je úplně jedno vlastně. Svět jde dál, peníze se otočí se automaty, porušují se lidský práva. Jo, my jsme vlastně jakoby nic. Jako jednotlivci jsme vlastně nic. Ne, to nechci, aby se si vzali z tohohle videa. Taky mě sere, že nemáme vůbec jako tady v Česku nějaký zástupce alternativní komunity, nějak trošku veřejně viditelný. To je takový nejvíc jako god, /emo, /metalák, jakože pravým stylem, kdo je jako nějak jako influential osobnost. Kdo má velký čísla, tak je Alex, ale to bych nenazval influential osobností. V zahraničí máte prostě spoustu lidí, kteří se zajímají o alternativní subkultury, o celou undergroundovou scénu a snaží se ji budovat. To mi přijde, že v Česku tady úplně chybí. Pankáči si to drží, ale ty si to drží na koncertech. Chtěl by to dotáhnout i na internet. Nemyslíte, že jsme zase klasicky jako Češi zaspali? Mně se to video bude strašně blbě editovat. Já už to vidím, to bude v prdeli, kurva. Já budu doufat, že tohle video bude dávat někomu smysl. Přijde mi to takový smutný místama i celá ta situace tady ve světě, v okolí, na internetu. Bavili by mě ty herní videa taky, docela. Honestly. Ale ty sleduje ještě méně lidí, než by sledovali někdo nějaký kecací videa. A tohle to ani neříkám, že bych si měl v životě nějak špatně. De facto jako v tuhle chvíli mám asi nejlepší období, co jsem v životě měl. Dneska je pondělí, v pátek uvidím Deftones, mám úžasného přítele, mám úžasnou kapelu a i tak nejsem spokojený. Speaking of kapela, když nevyjde YouTube, budu doufat, že vyjde, že se budu moc živit tou kapelou. Protože samozřejmě muziku mám v srdíčku, muzika je velmi drahá a strašně rád bych to měl, že bych se tomu mohl věnovat naplno, a což by znamenalo se tím i vydělávat a nesrat se s nějakým 9 to 5 jobem. Jo. Prostě, jo, práce je prostý slovo. Měli by se to tak mít. Pokud je pro někoho, ty vole, jako sen otročit 40 let v jedné firmě a být loajální někomu, pro koho jste jenom číslo na papíře, takový hloupý, ne? Takový divný. Já doufám, že nebudou moc slyšet rány ty vole z toho mikrofonu, protože vím, jak občas dokáže dělat bordel a potřebuji si koupit nějaký dobrý handheldový mikrofon. Třeba nějakou SM58, nejlíp SM7Bčko, ty vole, ale nemám 10 000 na to, abych si koupil jakoby takovýhle mikrofon. Já jsem ho půjčený jednou a byl fakt dobrý, zněl dobře. Ale není to mikrofon, který bych jako zrovna v životě potřeboval. Tohle zní docela dobře, na to, že to je skoro Behringer C3, abych to upřesnil. Myslím si, že bychom měli všichni embraceovat svůj weirdness. Všichni bychom měli být tak trošku weird, tak nějak si prostě přiznat, kdo jsme a nedělat ze sebe něco, co nejsme, jen kvůli tomu, že to společnost třeba sere. Ale už dost politiky, už dost vole sociální kritiky, už dost vole psychologie tady kurva. Strašně rád bych probral, jak vlastně je v prdeli česká alternativní komunita. Měl by o to zájem? Napište do komentu. Tak bych mohl u těch videí víc řvát. Mně přijde, že strašně, ale strašně u těch videí jsem takový jako nudnej. Takový jako Sleepy Joe. Bych chtěl řvát.
Měl bych do toho dávat energii, ale já nevím, mně přijde, že jsem tenhle náboj ztratil. Mně přijde, vole, když jsem vyrost, vole, že když padlo mi kurva nějakých 15, odešel jsem, vole, do skurvené Boleslavy, tam jsem přesně jako, vole, na intru jsem byl, přišel covid taky a já jsem nějak, vole, ztratil náboj dělat ty videa. Já když jsem byl kyďák, vole, tak jsem dokonce se i dokázal rozmluvit. Dokázal jsem i japovat, vole, o věcech, které mě bavily. Občas to mělo i nějakou myšlenku. Když jsme streamovali, dokázal jsem do toho dát energii. Teď konc, vole, řeknu nahlas jednu větu a už mě to sere. Už mě nesere, vole, píčo. Už jsem z toho unavený. Tak, to je to správný slovo. Unavený. Jo, píče, kurva. No, takhle musím, vole, do těch videí. Takhle, pořádná energie, vole. Jako to bylo, vole, v roce 2012, když jsem mu zatočil, vole. Skurvená jumpcuty třeba do toho dát. Ne, já nevím, pičo. Je to takový divný. Jak jsem starší, tak jsem si udělal asi nějaký filtr, nebejt jako hlasitej, neprojevovat se nějak a strašně mi to ublížilo, mi přijde. Strašně mi to jako vzalo část mé personality, kterou jsem měl. Jsem byl dřív hodně nahlas. Já jsem byl dřív hodně hlasitý děcko. A to úplně vymizelo, ty vole. Co s tím? Co s tím, kurva? Budu se muset víc hypovat, vole. Dávat si koks, pervitin. Ne, děcka, neberte drogy, nepodporuji drogy. Nikdo, neberte drogy. Also, strašně rád bych vám dělal, vole, videoreporty z koncertu. Chci si koupit nějaký lav mic, ne jako LOVE, ale LAV. Jo, myslím, že to je LAV mic, jo, který si prostě takhle připnu a budu moct na koncertech japovat a natáčet videa. O můj bože, to by bylo úplně geniální. Prostě vzít nějaký jakoby novinářský koncept a udělat si z něho vlastní koncept. Dává to smysl? Dejte like, pokud ano. Ale strašně si potřebuji udělat nějaký pěkný pozadí na tyhle videa. Tady mám toho Sylvestra Stalloneho, kterého jsem dostal od Noida. Tady mám Rammstein vlajku, tady mám Fight Club, tadyhle mám Death Note a So. Asi schodím Fight Club poster, schodím Rammstein vlajku a hodím si tam pansexual vlajku asi nějakou. A tamhle na tu postel nějaký pěkný posters. Ale jsou ty kytary, jak tady jsou. A oni moc nejsou vidět, máte vidět tam ta basa. Taky pěkný pozadí taky. No a tam skurvená krabice tadyhle nahoře plná, vole, věcí a stativů, který nikdo nikdy nepoužil a nikdo nikdy nepoužije, protože se to tady nakoupilo úplně zbytečně, protože to je všechno na telefony a je to úplně zbytečný. Ale bych se strašně rád naučil kreslit. Já jsem to chtěl udělat před rokem, že jako každý den nakreslím aspoň jeden obrázek a vysral jsem se na to, což je škoda, protože dřív jsem kreslil dost, bavilo mě to. A teď mě taky bavilo, ale teď na to nějak, nevím, většinou mám kytaru v ruce a stejně když mám kytaru v ruce, tak spíš jenom se tak jako dudluju, než abych se něco reálně učil. Nějaký písničky nebo nějaký scales si projížděl, trénoval si techniku. Ne, já prostě místo toho, vole, dělám pičoviny s tou kytarou. Dělám různý zvuky, dělám palm mute, chaga chaga, 0-1-1-0. Anyways, tady bych to asi pro dnešek utnul a můžeme si dát nějakou další yapping session. Klidně zítra. Uvidím, co zítra vydám. Dal jsem Jankovovi challenge, že vlastně, jako s Jankovem jsem si dal challenge, že jako zkusím do konce února každý den vydat video, což bude trošku těžký, protože tam mám spoustu dnů, kdy budu mimo domov, takže si musím něco přetočit a vůbec nevím co, protože mi to třeba nějaký věci strašně se dá editovat. Třeba poslední video o těch ESP kytarách. Bavilo mě o tom japovat, ale pak jsem to začal stříhat a říkal jsem si, to je sračka. Anyway, doufám, že jste se užili můj crash out. Pokud ano, zanechte like. Ať mě podporujete v dalších crashoutech a tak napište mi nějaký pěkný komentář, dejte odběr, dejte zvoneček, love you, všechny a asi čas udělat ten kanál víc trošku personalized a nebudu se snažit být nějak jako nějaká korporátní kurva. Mějte se pěkně, pa. Vždy